Tu máme hluboké Rumunsko, Brašov. Kamaráde, pojď si kouknout z okna. A máme výhled do dvorku. Do rána jsme mrtví, to není ani, že do dvorku. Tady k nám mají prostě schody. No já si myslím, to je pěkný zpestření. To je kuratský zpestření. Já bych hned jdu otevřít to druhé okno, tohle se okamžitě zavře. Slunce zapadá nad Bukureští. Máme to ale štěstí. Jej, taky uschnul. Jako nám doma, nebo v práci, kde to bylo, už nevím. No krásný. Do rána mrtví, to je jasný. Já jdu na průzkum, kde spí děda. Na druhém konci vpravo. No. Ježiš, nebo to normálně si myslím. Asi jo. Víš?